Müllerové. Myslím, že teďka je asi čas na neprávnický příspěvek, protože asi co z toho je zřejmé, že ty výklady nejsou zdaleka tak jasné z těch dosavadních příspěvků, v tom smyslu, že by si stačilo přečíst ten zákon nebo jen třeba náš komentář, ale třeba opravdu pracovat po našem komentáři se směrnicí a s Aarhuskou úmluvou, přičemž někdy naopak vlastně ty výklady dokonce těch rozsudků Soudního dvora Evropské unie jsou zase zneužívány českými soudy jako k opačným výkladům, kteří říkají, ne, všude, když je to o emisích, musíme vážit, jestli to vůbec poskytneme nebo neposkytneme, čili kolikrát opravdu z toho ty české soudy vybírají zase něco, co může být jako dvousečné, řekněme. Nicméně, já bych tady poprosil paní inženýrku Procerovou, poslankyni parlamentu, poslanecké sněmovny parlamentu České republiky a předsedkyni výboru pro životní prostředí s její tématem, které i pro mě je zatím tajemstvím a překvapením, takže na to se obzvlášť těším. Čili nevím, jestli chcete, prezentace asi nebude, jestli můžeme takhle podat. Já bych zatím děkuji moc za slovo, děkuji za pozvání. Já bych asi začala tím, že já vlastně ten zákon 123 nám úplně také od jeho zrodu, když jsme tady s Pavlem Šremerem za Českou inspekci ten zákon připomínkovali a měli jsme dokonce pracovní tým, který vytvářel metodiku pro Českou inspekci životního prostředí a čekali jsme, že bude veliký boom žádostí o informaci a byli jsme hrozně zklamaní. Já jsem vedla databázy těch žádostí a vlastně byla úplně prázdná, bylo těch žádostí strašně málo. A ten zákon, myslím, že není úplně tak využívaný, jak by mohl. A v tuto chvíli já jsem za něj teda velmi vděčná právě proto, jak říkala paní doktorka Müllerová, že je podepřený směrnicí evropskou, takže prostě se nedá prolomit. Já jsem se, dneska jsem to zrovna skonzultovala s mým kolegou z poslanecké sněmovny, on říkal, že teda i by se třeba dala zkrátit ta doba z těch 30 dnů na 15 dnů, že bychom přijali vlastně tu směrnici v tom nejhorším možným, co se týká té doby poskytnutí informace, že tam je maximálně 30 dnů, my máme prostě 30 dnů běžnou dobu a ještě je možno prodloužit na 2 měsíce, takže myslím, že to není úplně optimálně přijato, ale aspoň, že je. Protože o čem já bych asi chtěla mluvit, to je, vnímám vlastně tu problematiku poskytování informací a vůbec účasti veřejnosti v poslanecké sněmovně. Já tam jsem poměrně krátce, ale nelze si nevšimnout, že veškerá legislativa, která k nám přijde a je tam nějaká účast veřejnosti nebo informace pro veřejnost, tak je velký problém. Buď to už předkladatel tam dává vyloženě možnost vyloučení veřejnosti, teď třeba máme novelu k malým vodním dílům a tam teda je úplně odepřena účast veřejnosti. Stejně tak ve stavebním zákonu asi víte, že tam prostě je to opravdu velmi výrazný trend. Já to vnímám velmi negativně a musím říct, že nemám moc velkou oporu od kolegů z jiných politických stran ani ve výboru životního prostředí, natož teda na plénu. Pak jsem ještě chtěla zmínit, co se týká poskytování informací. Já i negativně vnímám, že ministerstvo životního prostředí krátí zprávu o stavu životního prostředí a to na pětinu. Že teďka poslední zpráva za rok 2017 je opravdu zkrácena úplně ve všech kapitolách. A dokonce tam úplně chybí kapitola jako odtokové poměry vody a podzemní vody, což v kontextu klimatické změny je úplně prostě žalostný přístup a já nemám sílu to zvrátit. Výbor si to takto prohlasoval, výbor pro životní prostředí poslanecké sněmovny, a myslím si, že ty informace nejsou významné jenom pro nás, ale jsou významné hlavně pro odbornou veřejnost, které té zprávy o stavu životního prostředí čerpají. Takže sice ta zpráva má být krácena takhle jenom jednou za 2 roky, ale přesto si myslím, že to je velmi, velmi špatně. Takže jenom jsem chtěla říct, že ten proces, který já vnímám, je spíš jako negativní, ne spíš, ale velmi negativní. A teď co se týká právě té ochrany, jednak tou směrnici, jednak Aarhuskou úmluvou, tak v letošním roce jsme měli novelu zákona o předcházení ekologickým újmám a tam právě se musela novelizovat právě, protože tam vůbec účast veřejnosti nebyla. Dostala se tam jenom proto, že musela a ten boj, který byl ve sněmovně, hlavně
s poslanci z ODR byl úplně jako děsivý, kdy oni opravdu tam tu veřejnost nechtěli a nechtěli pochopit, že ji tam musíme dostat, proto se ten zákon novelizuje. Takže to je jenom taky jako konkrétní příklad, že se nám prostě vrací legislativa, protože že vlastně nezahrnuje veřejnost tak, jak by měla. A myslím, že těch stížností, které jsme dávali do Bruselu, nebo které jsou podány, podávají většinou senátoři, je poměrně dost. Za mě je to asi všechno. Já nevím, úplně nejsem legislativice jako takový, nejsem právník, ale když budete mít nějaký dotaz prostě na ty zákony, co tam teďka máme, nebo co očekáváme, tak k tomu. Děkuji.